Líšeň se připravuje na druhý ročník festivalu Líšeň sobě, který proběhne koncem měsíce května. Na co se mohou návštěvníci těšit a jak celý festival bude probíhat, jsme se zeptali Pavly Dombrovské z divadla Líšeň. Kdy a kde bude festival probíhat? Festival bude probíhat v květnu, 20. až 22. května a bude probíhat na různých zajímavých místech Líšně. Například zde v Zámeckém parku, na nádvoří zámku, v kostele, v Salesiánském středisku, na Dělňáku, na Kostelíčku a v ulicích Líšně. Jaká je myšlenka festivalu? Myšlenka festivalu je taková, že toužíme nějakým způsobem zviditelnit všechny osobnosti a spolky, nebo co nejvíc osobnosti a spolku, které tady v Líšni působí, a nějakým způsobem je jednak vzájemně skontaktovat a jednak je skontaktovat s veřejností. Na co se můžou návštěvníci festivalu nejvíc těšit? Co byste doporučila? No, doporučila bych samozřejmě úplně všechno. Takovým základem toho programu budou kulturní vystoupení, to znamená umělci, kteří tady v Líšni působí. Součástí letošního ročníku Líšeň sobě bude i národopisná slavnost Františka Svobody, kterou organizují Líšňáci. A to bude znamenat, že půjde po Líšni průvod krojovaný, bude se tančit, zpívat, bude muzika, tance a na Dělňáku potom s nějakými pozvanými soubory taky budou nějaké tanečky. V rámci otevřených dveří různých organizací budou mít návštěvníci možnost se projít po Sokole, seznámit se s tím, co jim Sokol nabízí, nebo taky navštívit zdejší kostel, kde by měla být prohlídka komentovaná a také hudba na varhany. A stejně tak budou moci se projít Salesiánským střediskem, které je teďka zvětšeno, dostavěno. Závěr festivalu se bude konat na Kostelíčku, což je místo jedno z nejkrásnějších v Líšni. A bude tam probíhat čtení, které obstará pan Josef Trávníček, který má o tom přehled o různých materiálech, které se týkají právě Kostelíčku.